Tradice oddílu rychlostní kánojistiky té je Sokol Hradec Králové, sahá až do poloviny 20. století. Hradecký oddíl patří mezi přední kluby v rámci České rychlostní kanoistiky a z tohoto oddílu pocházejí mnozí reprezentanti od juniorských kategorií až po účastníky a medailisty olympijských her. Tak oddíl má na konci roku vždycky 88 80 členů. Dětí máme okolo 30, 35, kteří nám jezdí závodně. To jsou děti od těch 8 do dejme tomu 18, 19 let. Pokrýváme všechny věkové kategorie. Ty nejstarší, ty už jezdí na úrovni mistrovství republiky jako medailisti. Sem tam je někdo zařazený do, do reprezentace český, takže ty nám dělají jenom radost. Další, další děti, které nám dělají radost, jsou ty nejmenší, protože měli jsme problém s přílivem mladých dětí. Ta lodince, jak byla stará, ošklivá, tak jsme měli úbytek, velký úbytek malých dětí. Teďka už, jsou, teďka už je těch dětí hodně, protože to prostředí je pro ně velmi přátelské. A zcela nová loděnice, která byla otevřena v loňském roce, nabízí kanoistům skvělé zázemí. Rychlostním kanoistům se tak splnil velký sen. Velká loděnice, velký sen asi tří generací, tří, čtyř generací. Ta stará ta už byla, řek bych, strašidelná. Město, protože to je na městském pozemku, tak to mělo město na starosti. Ale ty opravy, které se prováděly, byly nedostačující, či ta loděnice byla víceméně v demoličním stavu. Zrušila se, postavila se nová, takže po 60 letech máme třeba tekoucí vodu, záchod, umyvadlo sprchu a takovéhle věci, které jsme dřív neměli. Máme posilovnu, kterou jsme taky dřív neměli, museli jsme chodit do různých externích posiloven po Hradci a do Sokolovny. Takhle to mají děti, nebo ty závodníci, nebo ti ze sportu velmi komfortní. Například děti trénují pod vedením zkušených a kvalifikovaných trenérů. Při trénincích je procvičována nejen jízda na vodě, ale i obecný rozvoj vytrvalosti, síly, rychlosti a také obratnosti. Klub má do dalších let svoje vize. Naše vize je, oddíl je do, mezi 6. a 10. místem v republice soustavně. Chceme být po 1-2 stupně lepší. To znamená po, po, polepšit po se i pohárově, a Medaile vozíme z mistrovství republiky, vozíme medaile z maratonu, dodáváme velký, který chodí do školy většinou v Praze, tak přecházejí z našeho oddílu do reprezentace, do Prahy. Takže sice od nás jako odejdou, ale my víme, že jsou naše, takže z těch máme taky radost. Dveře novým posilám jsou v oddíle rychlostní kánojistiky TS Sokol Hradec Králové otevřené. Nováčkům se tady věnují zkušení trenéři, kteří se známí s jízdou na kajaku nebo kánoji. Rychlostní kanoisteka je o velké dřině. Jedná se o poměrně časově i fyzicky náročnou činnost, u které, když vydržíte, tak se stane součástí a stylem vašeho života.